Jak se vám líbí u motoristů? Skvěle, zatím úplně výborně. S lidmi na stejné vlně jsem tam a samozřejmě s Filipem Turkem je úplně výborná spolupráce, je to zase něco nového a zatím krátká doba, není to ani měsíc, takže zvykám si, ale zatím jsem spokojený a těším se na to, co bude dál. Takže líbánky motoristický zatím? Jo, přesně no, tak chodí se někdy na pivko, pokecávám, seznamuju se s těma lidma, co už se znají díl, než já znám je, ale hodně lidí znám, jako já jsem znal Petra Macinku, Filipa Turka, znal jsem Frantu Matějku, který vlastně tu stranu kdysi zakládal, to byl zakladatel vystoupení z Evropské unie a tak, takže jo, zatím se tak seznamujeme a pomalu sleduju, co a jak mají v plánu a těším se, až se budu moc přidat a ve svém kraji, v Moravskoslezském, tak zakládám buňku. Hodně kolegů ze Svobodných tak odešlo se mnou, takže nás odešlo více než 10 a založili jsme tu Moravskoslezskou motoristickou buňku a teď si nějak zvykáme, no. A co všechno chystáte? Jsem slyšela, že to nebude jenom jako o politice, ale že to budou i takový, jakoby, řekli bychom moderně, team buildingový akce, prostě outdoorový nějaký, zážitkový. Co, už můžete něco už prozradit pomalu? Budeme mít tu mládežnickou organizaci Motorgen, generace Motor, a přesně tak, já chci zapracovat, aby mladí lidi, kteří vidí svět stejně jak já, měli možnost se rozvíjet, měli možnost nějakého seberozvoje, takže dělat různé tábory, různé team buildingy, dělat různé výjezdy do přírody, vyšlapy na hory, přednášky a dá se říct pracovat na tom, co tu dnešní generaci trápí, to jsou závislosti na internetu, závislosti na sociálních sítích, závislosti na drogách, ať je to nezájem o svět kolem sebe, nezájem o politiku, konzumní způsob života, nezdravý životní styl, obezita, psychické problémy a vytvořit takovou oázu, takové útočiště pro všechny lidi, kterým se nelíbí, kam ten svět spěje a kteří s tím chcou něco dělat. A součást toho bude samozřejmě i to, že budeme velice často spolu různě po republice trávit čas osobně, fyzicky a budeme prostě se učit sami od sebe, vzájemně se inspirovat, pozývat si zajímavé hosty a posouvat se dál, protože jedině tohle může tu mladou generaci někam dostat, protože systém, hlavně státní systém škol, naprosto selhává v tomhle. Musím říct, že mě tohle to trochu překvapuje. Mm-hmm. Teda jedné části rozumím, ale druhá část mi přijde skoro taková jako sociální práce. Mám tam pocit, jako by jsem tam trochu cítila nějaký závan přísahy, která je spíš byla vnímána do nedávna spíš tak jako středolevicově, čili jako by ta práce, právě to, jak mluvíte o té závislosti, mm-hmm. a tohle, jako mně se to líbí, mně to přijde skvělý. Je tam, jak jste vlastně na tohle to všecko přišli? Je to něco, co jste si půjčili třeba od přísahy, anebo to opravdu bylo od vás, nebo od vás konkrétně? Mm-hmm. Jsem vymýšlel, já jsem to dostal za úkol. Jo. Já jsem vlastně dostal za úkol udělat nějakou mládežnickou organizaci. Já jsem se teda o ten úkol přihlásil a dostal jsem na to jakoby posvěcení, všechno, co jsem potřeboval. A já jsem přemýšlel, co můžu udělat. A české mládežnické organizace tak jsou takovou jako farmou na budoucí politiky, jo? Že třeba mládežnické organizace koaličních stran vládních, tak tam se chodí prostě mladí lidi v saku a kravatě hrát na politiky, hlasují a tak. Se říkal, ne, to musí být prostě praxe, to musí být něco, co ti lidi se budou v pondělí těšit, až v pátek někam pojedou. A tak jsem to tam dostal. A z čeho ty závislosti a takhle, protože já samozřejmě jsem učitel, pořád si dodělávám poslední dva roky svého učitelského vzdělání, abych završil magistra a tohle vidím jako problém, když mám praxe nebo když trávím čas s dětmi, doučuju je nebo dělám právě pedagogické náslechy na školách, tak tohle to tam vidím. Vidím tam nikotinové výrobky, ty sáčky, které se dávají do úst nebo na patrodásně. Vidím tam vaporizéry, že jo, jednorázové cigarety, vidím, že děti v 7. a 8. třídě mají zkušenost s alkoholem, vidím tam obezitu, samozřejmě velkou nadvahu. Když to hodně zjednoduším, tak já jsem měl ve třídě třeba jakoby jednoho, dva lidi s nadváhou nebo něčím, co by se dalo nazvat dětskou obezitou. Když teď prolítávám školy, mám nějaké přednášky, opravdu ten problém je třeba u 5-6 dětí z toho kolektivu 25 a víceméně se snažím v té mládežnické organizaci reflektovat jenom to, co vidím kolem sebe a bohužel to teď není zrovna úplně ideální. Takže to chcete vlastně posunout dál, nechcete být jenom jakoby nějakou přípravnou politické strany, ale zároveň něco ještě řešit, nějaký problém. No jasně, tak to je úplně k ničemu, jako jo, kdo chce politikařit, tak ať počká do 18, podá si přihlášku do nějaké strany a dělá to takhle. Mladý motor, Motorgen je prostě vyloženě od toho, aby dával možnost lidem se rozvíjet s lidma, kteří vidí ten svět stejně. Je to o komunitě, je to o partě, nebudou tam žádné funkce, žádné prostě formality, bude to čistě prostě parta mladých lidí, která organizovaně pracuje na tom, aby oni byli lepší a tím pádem svět kolem nich pochopitelně taky bude lepší.
teď budu trošku genderově nekorektní, jako žena, řekněme si na rovinu. Zatím mi to přijde spíš jakoby strašně trendy a super, kdybych byla chlap, tak bych hned k vám šla. Ale říkám si jako žena, jako hele, měli byste tam třeba něco pro mě? Jako, no, určitě. Asi, kdybych byla mladší trochu, že měli byste tam pro mě, co třeba holky, ženy, mladý si řeknou, hele, tyjo, tohle je super, ale asi tam nepůjdu. Takhle, myslím si, že jasne. K vám nějaký půjdou, protože budou asi chtít lovit hezký chlapy u vás, ale nabízíte ještě něco jiného. Jo, já mám uvnitř tím, že studuju tu literaturu, tak já chci uvnitř dělat různé věci zaměřené i na ten jakoby vnitřní seberozvoj, to znamená nějaký literární kroužek, to znamená právě nějaký ten kontakt, co se týká konceptu rodiny, co se týká právě toho postavení ženy v dnešní době, a to nám můžou nejlépe říct právě ty slečny a dámy, které to žijí. A myslím si, že pro ten Motorgen je hlavní to, že ta komunita je zaměřená na to vidění světa a konzervatismus z pohledu muže je jiný styl života než z pohledu ženy, a spojuje to právě ta rodina, a to si myslím, že tam bude hrozně důležité, takže já bych si velice rád poslechl a velice rád rozvíjel naše myšlenky i tím, že tam budeme mít prostě slečny, které zase tu dnešní dobu nebo to, co my vidíme, že je špatně, zažívají úplně z jiného soudku. To znamená, to jsou nepřiměřené nároky na ženy v oblasti kariérního růstu, to jsou nepřiměřené nároky na ženy i v oblasti bohužel často té rodiny. To je vlastně takové vytrhnutí té ženy z toho konceptu rodiny, vytrhnutí muže, a tím si prochází úplně všichni. Na straně druhé si myslím, že u nás v tom Motorgenu, zatím teda musím říct, že z těch 200 lidí, co se mi ozvalo za první měsíc, tak tam bylo mnoho, já nevím, více určitě než 10-20 slečen, takže nemyslím si, že o to bude nouze, já jsem zvědavý. Já samozřejmě v tom Motorgenu dávám volné ruce všem, to znamená, když za mnou přijde kluk nebo holka a řeknou, mám tenhle nápad, můžu to realizovat, tak pokud to bude dávat smysl, tak prostě to velice rád podpořím a myslím si, že se to zevnitř tak jako uvaří samo. Ještě teda taková trošku asi nepříjemnější otázka. Nestýská se vám nějak po svobodných, nebo nemají vám to trošku za zlé? Řekněme, že jste byl poměrně pro ně velkou posilou, navíc vám ještě odešli další, tak jak to teďko vnímáte? Není to trošku takový hořko-sladký? Taková hořko-sladká pilulka? No, tak pro mě nejvíc hořko-sladká pilulka byla, když jsme kandidovali z motoristy odděleně a kvůli tomu jsme schytali neuvěřitelný výprask, kdy jsme prostě nedokázali skrotit ego a spojit se s Filipem Turkem, který byl jednoznačným lídrem do těch eurovoleb, a voliči to ukázali. To bylo na politickou odpovědnost tehdejšího vedení svobodných, což já jsem nebyl. Hořko-sladké, prožil jsem tam 7 roků, já jsem vstupoval jako příznivec v 15 letech, kdy jsem chodil, já nevím, do 9. třídy a odcházel jsem jako skoro dostudovaný vysokoškolák, který už v tom životě zase kus cesty už. Vzpomínám s nostalgií na to, co jsem tam prožil, co jsem se tam naučil. Někteří svobodní měli opravdu tak jako útočné reakce i z řad předsednictva, že se mi určitě potom nestýská, protože hodně lidí právě potom, když viděli, že už ze mě nic nebude, že už jsem šel dál, tak místo, aby mi přáli, což spousta svobodných mi přála a jsem s nima v přátelském kontaktu, tak spousta lidí se odkopala a byly fakt na mě strašně útočné reakce, chodili zprávy mojí mamce, jako zbytečné si myslím útočné věci na Facebooku, na internetu, ale to je prostě emoce. Já to u svobodných samozřejmě chápu a znovu jim doporučím to, co jsem doporučoval jako člen, potlačit to ego a pochopit, že prostě a dobře, strana, která je malá, může nejlépe prospět tím, že se připojí s někým, kdo má to štěstí nebo má ten a umí to dělat líp, ale necítím se vůbec blbě, protože přece jenom v těch eurovolbách jsem byl nejkroužkovanější kandidát tím, že prostě ti voliči mi dali tu důvěru a myslím si, že si nic se svobodnýma vzájemně nedlužíme. Vy mluvíte o egu, vidíte zatím nějaké ego třeba u motoristů? Říká se o Filipu Turkovi, že vypadá, že má velké ego. Co si o ní myslíte třeba? Nebo vnímáte to nějak u motoristů, že mají velké ego v tuhle chvíli? Jak se to vezme? Jako jsme na lodi. Já si myslím, že když to vezmu zevnitř, nebo zvenku, určitě to ego je. Filip Turek je sebevědomý člověk a taky má být na co sebevědomý, protože ta jeho kariéra je minimálně pro jako muže mojeho věku jako uchvatná. Ale co se týká vnitřní, tak my máme hlavně na sobě velký Damoklův meč. My jsme udělali 10% a teď musíme ten výsledek minimálně zopakovat a ideálně předhonit do sněmovních voleb. Na to máme více než rok a myslím si, že motoristi ukázali, že to ego umí potlačit, protože se spojili s koaličním partnerem Přísahou, kterému tak zavřeli dveře směrem ven. Teď v Praze mají kandidáta Borise Šťastného, kdy ukázali, že se umí spojit s ANO, aby porazili koaličního kandidáta Pavla Fischera, což je úplný šílenec mezi náma, se svojí politikou vůči Evropské unii. Jako ti motoristi si myslím, že to ego prostě pokořit umí, protože se s těma stranama spojujeme a myslím, že za to jsme dostali tu odměnu v podobě toho třetího místa v Eurovolb, nebo dostali oni, já jsem tam tehdy ještě nebyl, a věřím, že když prostě v tom vytrváme a uvědomíme si, že nějací motoristi nemůžou tady mít 100%, ale budou se muset s někým bavit, tak prosadíme mnohem víc než ty strany, které to neumí.
A co přísaha? Máte, myslíte si, že vám to bude fungovat? Jak to vnímáte? Nemáte na ní špatný vliv? Já jsem totiž zjistila, že přísaha, která byla vnímaná spíš středolevicově, tak na Wikipedii, což nebudeme si nalhávat, není asi žádný velký zdroj informací, je napsáno, že to je už ultrapravicová strana. Takže Robert Šlachta je díky vám ultrapravičák, tak, ale vy Tela vlastně taky, tak jak to vnímáte? Tak jako u té přísahy, já to beru, že je to prostě pro nás nejbližší partner, protože jsme spolu udělali obrovský výsledek. Máme jednoho europoslance společného, jednoho europoslance má přísaha a jako teď je to nějaká cesta, ale s tím programem, víte co, to je o těch ústupcích. Třeba přísaha kdysi, když začínala, si vzpomínám, že měla nějaký názor na Green Deal a podobně a třeba jako říkala, dobrý, mohla by to být příležitost. Přišel Filip Turek, přišel expertní tým motoristů, ať už složený z Petra Macinky, ekonoma Vladimíra Pikory, vysvětlili Robertu Šlachtovi tvrdými čísly a tvrdými daty, takhle to je s Green Dealem, takhle to je s věcma. A Robert Šlachta řekl, super, máte pravdu, já rozumím policii, tady jsem se něco naučil, jdeme spolu do koalice a jdeme to spolu dorazit a tak to je. Já myslím, že Robert Šlachta je obrovský odborník na ministerstvo vnitra, má tam spoustu lidí, kteří s ním tu stranu 3 roky budujou a udělali skoro 5% a nemyslím si, že teď je čas jako říkat, kdo je extrémní pravice, extrémní levice. Já myslím, že to ukáže ta sněmovna a ten náš společný program musí prostě být pravicový, musí zeštíhlit stát, protože já myslím, že nic levicovějšího, než máme teď, už prostě nejde. Takže cokoliv, i když přísaha bude oproti svobodným víc nalevo nebo takhle, tak určitě si myslím, že je to pořád pravicová strana. Aspoň takhle na mě Robert Šlachta, tím, jak mluví o policii a tím, jaký program pomohl Filipu Turkovi hájit v Bruselu, tak za mě jako má ty pravicové hodnoty. Jinak si myslím, že by do toho s náma nešel, to by byl šílenec. To by to raději udělal asi s Hamačkem nebo s někým. No, jak na vás ale vlastně vůbec působí celkově? To, že na vás dávají ty nálepky, že jste ultrapravicový na Filipa Turka, že to je nějaký nácek. Jak to, teď i Robert Šlachta je podle nich nácek. Jak na vás působí ty nálepky takhle? Já to vnímám tak, že ty nálepky nejsou úplně myšleny upřímně, protože ty nálepky prostě vždycky vznikají jako před volbama. Já si vzpomínám, že v roce 2016, když byla ta velká migrační krize a IVČRN pořádali demonstrace v Praze, tak před volbama sněmovníma tehdy rok vlastně vznikly ty nálepky jako je xenofob a takhle. Dneska se to přetavilo v nějakou krajní extrémní pravici. Lidi se tady snaží strášit nějakou extrémní pravici z Filipa Turka nazývat náckem. Já si jako děcko pamatuju reportáže, tak 2008-2009, když chodili po Ostravě pochody dělnické strany a kopalo se do Romů, zbyli je prostě na zastávkách, byli šikanovaní lidi úplně zbytečně. Byli to prostě lidi hlasící se otevřeně k fašismu. To byly extrémní pravicové strany a ministerstvo vnitra tyhle strany zaniklo. Já myslím, že Robert Šlachta, který 30 let strávil v policii a dotáhl to až na vedoucího útvaru pro boj s organizovaným zločinem, z principu věci nemůže být extrémní pravičák nebo nacista. A Filip Turek, zkrátka dobře, to byla křeč Danuše Nerudové a voliči na tohle odpověděli těma 10%, což je o 2% nebo 3 víc, než měl Stan. Nic si z toho nedělám, ale mrzí mě, že to pochopitelně může některým lidem evokovat nějakou nechuť a takhle, ale člověk se musí řídit vlastní hlavou a to, že si o někom přečte, že je komunista, extremista, jako nebo takhle, zbytečné úplně řešit. Každý ať si dělá názor sám a dojde k tomu, že my nejsme nacisti ani extrémní pravičáci. Tak jo, děkuju moc. Jo, super, děkuju.